Myslíš, že je zima tý včeličce? Hm? Jo, asi jo, vy. Ne, už jsme jí dát vůl. Tak jí tam dej na česnou. Ono třeba ještě zasvítí sluníčko, jak jí trošku ohřeje. Cepák. Hele. No. Ono má plný horek. To na. Nech jí, Martinku, nech. Ta už asi umře, víš? Ne, už jsem jen viděl. Víš, aby jí to pomohlo. Aha. Jo, klárek. Tak to jo. Aby jí to tak trošku vyšlo. Já musím uplatit je. Jo.